Já jsem měl to štěstí, že se mi dostalo do rukou kniha od rakouského vinaře pana Mosera. Weinbau einmal anders, vinařství jednou jinak. To, co se učilo na těch školách, to se mohli zahodit a začít úplně od píky znova. Mě to vyčítali, že jsem zanáším kapitalistický způsoby pěstování a tak dále. Já jsem se mezi vinaři začal profilovat tím, že jsem přednášel lidem, kteří pracují ve vinicích. Co je důležité, ten člověk venkovský to musí vidět. Nemůže někde na papíře čísla, takový to ty lidi nezajímá. Ale museli jsme tu přednášku přesadit do Vinohradu. Já jsem vzal nůžky, holinky a s nima jsem řezal. Jsem ochoten to ochutnat. Takže na zdraví. Na zdraví. Takže kofranka je odolnější proti houbovým chorobám. Peronosporě, oidiu a botrytidě. Je to tedy kříženec mezi frankovkou, svatobabřineckým, merlotem a tu rezistenci do toho dává jedna francouzská rezistentní odrůda Saible 13666 je její název. Nevyzkoušené je nepoznané.